Prezident Miloš Zeman během svého pobytu v Kraji Vysočina navštívil okřížský výrobní závod Frenkiše.cz, jednal s vedením společnosti a odbory, následně pozdravil zaměstnance firmy. Řeč se točila ohledně rozvoje společnosti, lidé se ptali i na elektromobilitu, plány prezidenta na letní prázdniny či na aktuální stav lesů na Vysočině. Dovolte mi, abych v našem závodě přivítal prezidenta České republiky, pana Miloše Zemana. Pan prezident každoročně pořádá túru a cestu přes jeho oblíbený region Vysočinu. Já jsem rád, že jsme jako firma byli vybráni. Jsem velmi rád, že jsem s lidmi, kteří pracují v podniku, na který mohou být hrdí. To není jenom otázka ekonomických čísel. To je otázka toho, že váš podnik je nositelem ceny společenské odpovědnosti a samozřejmě i nositelem ceny za kvalitu výroby. My jsme teď měli možnost hovořit o vašich podílech na úspěších firem, ale ne na úspěších firem, ale i rozvoji Okříšek a širokého okolí. Takže já vám za to děkuji a jsem velice hrdý na to, že se panu prezidentovi ne mojí zásluhou, ale vaší zásluhou vámi mohu chlubit. Diskuse mezi zaměstnanci a panem prezidentem byla v podstatě pro mě vyvrcholení celé akce, protože já jsem našeho beru především jako vyznamenání naší firmy a práci našich zaměstnanců. V první řadě bych vám chtěla poděkovat a máte mé uznání, že jste se k nám tady do naší malé dědinky v Okříškách vůbec přijel podívat za náma. A potom bych měla teda na vás malou otázečku, která trubička nebo co vás tady vůbec u nás v naší firmě Frenkiše zaujalo? Milá, krásná, mladá dámo, nejraději trubičky, kterým se říká kremrole, s dobrou náplní dobrého sněhu. Zaměstnance zajímala i snaha Evropské unie rapidně snižovat emise ve výfukových plynech automobilů. A hlavně, jaký to bude mít dopad na automotive segment v České republice. Zastávám názor, že všechno se má dělat pomalu a postupně. Když tady máme obrovský objem automobilů, ať už s benzinovým nebo naftovým motorem, no tak těžko můžeme očekávat, že nějakým skokem se těchto aut zbavíme a usedneme do elektromobilů. Firma Frenkiše.cz v Okříškách na Třebíčsku je největší středoevropskou pobočkou německé rodinné společnosti Frenkiše, založené v roce 1906. Jde o světovou jedničku v oblasti vývoje, výroby a dodávek technicky špičkových plastových trubek. Jsou určené pro strojírenský a zejména pak automobilový průmysl. V Okříškách od roku 2007, v České republice jsme od roku 2003. V Okříškách máme aktuálně něco přes 1000 zaměstnanců, z toho zhruba 90 agenturních. A kromě, řekněme, závodu v Okříškách nám podléhá závod v Rumunsku, kde máme v současné době zhruba 130 zaměstnanců. Z hlediska obratu se nacházíme někde kolem 2,3 miliardy korun. V Rumunsku je to něco kolem 12 milionů euro.